První třída Severomoravské ligy v házené starších žáků se o víkendu hrála ve Vsetíně. Hostem zde bylo Ačko HBC Karviná, to hraje v zelených dresech. Začátek první půle byl velmi vyrovnaný, za stavu 4-7 v 7. minutě se ale podařilo Vsetínu vsítit Severomoravanům 3 branky po sobě a tento moment se ukázal jako velmi důležitý v celém dalším průběhu první 25 minutovky. Domácí postupně sice ještě odstup zvýšili na 14-9, ale před přestávkou Karviná dokázala snížit na rozdíl 2 bodů. Do druhé půle se tak šlo za stavu 14-12 pro domácí. Ti si už nechtěli svého silného soupeře pustit k tělu a znovu bod po bodu náskok zvyšovali. I když v posledních minutách se Karviné znovu podařilo ještě výsledek malinko korigovat, Vsetín nakonec porazil svého rivala celkově 28-23.